Významnou společenskou událostí v Dubňanech se v posledních několika letech stal košt slivovice a ovocných pálenek. První březnovou sobotu zde hosté mohli nejen okusit 1274 vybraných vzorků, ale také si užít příjemné atmosféry a pochutnat si na výborném občerstvení. Tradici už to začíná mít dobrou. Pomohl nás tím jeden kamarád z Brna, který nám pomohl to finančně založit. Hlavně za tomu hodně děkujeme. A od té doby se to celkem chytlo, začali jsme to se zahrádkářama, ale pak jsme začali zahrádkáři se toho vzdali, tak jsme si založili spolek Pruno z Moravia, nechali jsme se zapsat a tak fungujeme s dobrou partiou celkem úspěšně. Soutěží se ve všech kategoriích, dá se říct, v sedmi hlavních, co jsou slivovice, meruňky, rušky, špendlíky, mirabelky, různé ovocné likéry, jahodovice, malinovice a tak dále. Jakým způsobem degustátoři můžou zvládnout takové množství? No ono to vypadá sice jak strašidlo, ale zkušený degustátor přijde. Ono 40 vzorků pro ten dvou, tři členů nebo někdy i čtyř členů komisí se zdá být hodně. Ale on degustátor přijde, ovoní a olízne, nepije celou štamprli, jo. Zhodnotí to prakticky okamžitě, má jasnou při prvním ochutnání, jestli to stojí za to dál pokračovat, nebo ji, dá se říct, odsoudí do průměru. Protože potom se samozřejmě následuje, pokud jsou dobré vzorky a je tam rozpor, vždycky se posunuje ten vzorek do subkomise a pozdější širší konzorcium dává dobrý pozor na to, aby ten vzorek ohodnotili co nejlépe. Nedílnou součástí akce také bylo slavnostní předání cen. Teda panenka vyhrává. Nenoulí jste za nás. Velmi gratulujeme. Vítězný vzorek vznikl tak, že jsem to ty plody sbíral s noučatama. Tak mají taky zásluhu noučata a jsou na ně hrdý. Jak dlouho už se pálení věnujete a co vás na tom nejvíc baví? Já už tedy jako prostě dá se říct od malička, ale jako první vzorek, který ještě mám, pochází z roku 78, to jsem akorát v tu dobu přišel z vojny a to jsem byl donucen otcem ty trnky sbírat a taky to byla dobrá špička. Účastníte se tady koštu v Dubňanech pravidelně a jak byste ho zhodnotil? Já tady kusu, já nevím kolik, 7-8 roku jsem dávám vzorky a vždycky jsem měl nějaký ten diplom za meruňku, trnku, tak jsou tady s nima spokojený a hlavně myslím si, že oni se mnou. Pořadatelé letos přistoupili k novému, jednoduššímu bodovacímu systému, který urychluje zápis a tím poskytuje degustátorům více času k pečlivému ohodnocení jednotlivých vzorků. Chtěli jsme to zjednodušit, protože kvanta degustátorů s tím mývá problémy starších s počítání těch vzorků, tak jsme to udělali vizuálně, že dá hodnotu od 0 do 50 bodů. Pokud tam má nějaký problém, tak jsme tam dali poznámku a ten problém zdůvodní, jestli tam byl nějaký, já nevím, připálenina nebo nějaké špatné ovoce, tak jsme to udělali tímto způsobem. Byla na to celkem slušná odezva, že byli spokojeni s tím ty degustátoři a asi zůstaneme v tém, že to budeme dělat tím způsobem dále. V letošním roce věnovali pěstitelé ovoce nejen z Dubňan, ale i z okolí a dokonce ze zahraničí. Více než štědrý počet vzorků. Zapojit se může každý občan ze širokého okolí a i ze zahraničí. Letos jsme nazbírali 1274 vzorků, za což děkujeme dárcům, kteří nám to dali. My jsme naopak velice vděční všem, kdo nám jsou ochotní poskytnout svoje vzorky, protože na tom je každá taková podobná degustace a následné košty založeny. To není jenom u nás, to je všude na okolí. Bez nich samotných bychom to v žádném případě dělat nemohli.